Zdar lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska to ani skoro tak není video, jenom vám chci říct, proč týden nevyšlo video. Jde o to, že jsem neměl vůbec nápady a jo, jsem ostříhaný. Proto jsem neměl nápady a nechtělo se mi natáčet, protože asi nikdo se nechce nutit sám do videí, protože já bych to rozhodně nedělal, protože v tom videu bych byl potom znuděný a tak dále. Takže je to jenom podle mě. Jenom prostě říkám, že jak před tím půl rokem, jak jsem natáčel tak dvě videa denně, tak to bylo sice dobrý, ale když natáčíte dvě videa denně, tak to nikoho nezajímá. To jsem si uvědomil, jsem si to až potom vlastně, co jsem natáčel ty videa tak často. A začal jsem natáčet tak tři videa týdně. A bylo to lepší. Takže jenom říkám, že video vyjde do tohle z toho týdne, nebo možná o víkendu vyjde, protože o víkendu budu sám a můžu mít prostor natáčet videa, takže se těšte na víkend. A možná dotočím ten Brawl Stars s těma postavičkama. Možná natočím ještě něco s fingerboardama, ale prostě se uvidí. Možná. Nechci říct, že to bude na 100%, tak na 40-35% bych mohl natočit video s tátou a bude to taková chili challenge. Asi nikdo nezná z vás, ale kdybyste to znali, tak jste super. Já mám rád hodně chili, protože prostě chili je moje nejoblíbenější prostě jídlo, mám rád fakt pálivý. A táta objednal takový vlastně z firmy Hotbee, objednal takový tak asi 6 flaštiček. Je tam jalapeno a jinak je to jakože kuření, jo. Je to jalapeno, viriviri, Carolina Reaper a ještě nějaký chill papričky. Takže společně to můžeme ochutnat a budu tomu dávat body a jak hodně to pálí. Takže tyhle ty videa možná bych ještě do tohle z toho týdne natočil a uvidíme se o víkendu. Čus!